Takže čus, já tě vítám u dalšího farmvlogu. Tady očišem ten autobus a ten ptáka. Zaká přesouváme na další pole. Mažu z Pavlova. Byl jsem někdo tam, kde byla celou zimu siláž. Takže teď pojedeme směr k Hostouni zpátky. Máme dneska asi poslední den příprav. Tak, no, jdu tu přípravy pod Kukuřice. Dopravu zase nějaký hnojivo, se tam váže močovina. Taková drobný kuličky, opravdu jenom malinký. Někdo mi tam psal pod to minulý video z příprav, jestli bych neukázal ten kompaktor zvenku, tak se ho pak ukážem, až budu rozkládat. Přibrzdíme trošku. Točíme to semhle. A teďko připravuju celý týden. Páčí to, je dobrý. Hodíme si sem pak nějaký záběry z dronu, něco jsem nastřádal. Zkusíme udělat ještě nějaký záběry zvenku třeba, ale tam není moc jako co. To už bylo v tom minulém videu, nějaký pohledy zvenku. Dopsal, že se jim to líbilo, tak něco dáme. A napak ještě nějakou rychlou anketu na Instagram. Takže uvidíme, jestli tam někdo něco napíše, stihne něco napsat. Jinak zdravím Tomáho Zuchu, Tomáš 32 HD. Včera dělal stream, na kterým jsem byl taky hostem, nebo hostem. Byl jsem tam v chatu na jeho Instagramu. Hej, možná tam někdo byl takhle z fanoušku. Byla tam sranda. No, tady jsem taky připravoval. Hej, mezi těma kanálama a svobama je to sranda. Jsem tady s tou krávou 8 metrovou motat, ale všechno jde. Jinak teda počasí tady furt zlobí, protože už to vypadalo, že pojedem sejk v Kukuřici. Pak by se začal padat sníh, což je jako masakr. Mě vlastně po Velikonoce tady sněžilo, by teda jako moc se to neudrželo, no ale voda je voda, že jo. Takže nás to zase trošku přibrzdilo, v lodi jsme tohle tu dobu už sali. A tady se stříkají debky, to není naše. No. Takže nás to zase zpomalilo. Jak v loni tady tou dobou už se selo. Úplně nevím, jako který den jsem vydával vlog já ze setí. Každopádně víme, že jako tady tím datumem už se dávno selo, takže je trošku zkus, ale on to není zkus, ale tím, že prostě pršelo, byla voda furt a bylo jí dost. A teď jsou taky připravený všechno, kolem bioplinky přebe Kukuřice. Vlastně nejvzdálenější pole z Kukuřicí letos bude Věnči, čili se budou jezdit aspoň v vozovkách dálky trošku, člověk projede. Plince je klid, to vypadá.
krouhne zatáčku. A já se vám teda vozvu při tom rozkládání, ukážem si ten kompaktor. Tak jo, máme rozložíno, teda pouká dost vítr, ale ukážem si, jak ten panmet funguje. Je tady velký smyk přední, zubatej, tam jsou teďka ještě nový zuby. Zatím je tady ten velký drobící válec. Pak dvě řady radliček, ty jsou cik-cak na kříž. A pak je tady ten zadní smyk, ten teda my nepoužíváme, ten je zvedlej, protože se to pak přispává prej. A tady ten zadní drobící válec, druhý, který má takovýhle výběžky. Jo. Záběr je to 8 metr, je to kompaktomat, rok výroby 2011. No, opěrný kola, ty jsou na silnici jenom. Jo, tady vzadu je pak ještě další zubatý smyk, který jenom takhle urovnává za náma. A tam teďko zvedli na ty kola, abyste na to viděli. Jo, prostě také jsou ty dvě řady těch radliček, jedna, druhá. Vepředu jsou tady ty přední smyky jištěný pérama, tady jsou výkyvný, ty péra občas praskají. Máme náhradní, jo, radličky, které jedou přímo ve stopě od traktoru a rušejí tím tu stopu. Je to zapřežený do ramen. Máme tady dva okruhy, rozkládání a nahoru dolů, elektrika. Nic víc, není to bržděný. Asi všecko, no. Klasicky 8R-ko. Já už jsem tady chvíli jezdil. Tak se zvím. Dáme se do práce, dáme si to teda zpátky dolů z těch kol. My jsme to měli v normální pracovní poloze, občas je potřeba dotlakovat ty rameno, to už jsem říkal. Brzdíme si, dáme si tam F7. Tak se otočíme a teď pojedu dozadu a budu to tam odsud tlačit sem k vjezdu. Jinak, co se týče kvaltu, jezdím na F13, to je stejný, akorát, že teď už nemám ani omezený otáčky, jezdím na plný, teď 2100 zhruba, o trošku omezený je mám, ale jinak jezdím na těch 1900, ale teď to chce, aby to fakt robilo hezky, takže to potřebuje vyšší rychlost a tím, že je to prostě mechanická převodovka manuální, tak se prostě musí ten kvalt točit. Teda se tam ten další F14 by byl strašně potočený na 17, takže se jezdí takhle, no. Kdyby to bylo autopower nebo něco, tak tam je to fuk. Tomu je to jedno. Ten si tu rychlost upravuje sám. Máme si navigaci. Přeskujeme to do země a jedem. Jezdím na zemřený plyn, to jsem říkal. Co se týče navigace, mám do nějakou kosu, abych jezdil přes ty koleje, co jsou tady od rozmetadla. Tak jak jsem říkal, ty je hozená močovina. Dávka byla nějakých 150 kg, myslím, nechci úplně kecat. Já jsem s tím rozmetadlem letos nejezdil, takže nerozmetal jsem tu močovinu, takže nevím. Nechci plácat nesmysly, ale myslím, že se bavili o 150 kilech. Jezdíme teda za Hostouní. Tady to před náma je dálnice z Karlových Varů na Prahu. Minulý rok tady na tom poli byla pšenice. Takže předplodina pod kukuřici byla pšenice tady. Máme pár polí, kde bude kukuřice po kukuřici, což lze, je to normální.
jako ničemu to nebrání. Jinak už máme veškerý jařiny zasetý. Co se hrá, ječmen. Sejvali se ještě nějaký souvratě, co byly z loňska nedosetý, kam se nedalo dostat kvůli vodě. Takže se to dostalo a teď už teda chybí zase jenom tu kukuřici a bude to všecko. Je sobota, tam má to být poslední den takhle příprav pod tu kukuřici. Teď nevím, kdy se bude. Čeká se de facto, až se oteplí. Pole už jsou připravený téměř všechny, dneska se to dorazí. A pak už se teda bude čekat, až se trošku ohřeje půda. Ta kukuřice potřebuje mít nějakou teplotu. Tuším, že se říká jako 7-10 stupňů to minimum. Čím je to bude ta půda vyhřátější, tím je to lepší. Ale ono takhle na jaře jako o moc víc stupňů mít nebude. Přece jenom tady po ránech ještě furt teplo. Včera byly -3 ráno, takže není kam spěchat v tomhle z toho ohledu. Máme tady nějaký srnky. Tady. On to asi nebude vidět zase, ale takhle jsou relativně blízko, ale ta kamera to nezavere. A pohodička, no. Práší se krásně. A teď vlastně bude jezdit v obědnu jízdu. Tím dojedu dozadu. A pak to zpátky vykličkuju a pojedem tam. Dál a dál. Takhle ob tu jednu jízdu se točí líp, aspoň teda mě osobně. Takhle na těch velkých polích se to dá. Na těch malých kouskách, kde to prostě neleze, tak se člověk musí točit z jedné jízdy do druhé head. Ale takhle je to pohodlnější. Jo, jinak teda povládám to takhle těma třema tlačítkama, zadní ramena, první okruh, tam jsou ty kola a ve dvojce tam je skládání toho kompaktoru. No, jinak traktor teď překročil 8000 motohodin, to tady je 8500. No, také v té přípravě toho natočí celkem dost. Pak teda v létě. Práší to, práší. Jinak kdyby se někdo třeba jako chtěl zeptat, jak tam drží ty radličky, jako pltech nebo okejkách, nebo jak to chcete nazvat, tak je tam šroub se zhora skrz tu radličku, prostupuje to tou okejkou nebo tím držákem, který je jištěný jakoby listovýma pružinama nebo listovým pénem. Tím to prolejzá, z druhé strany je matka. Máme tam Origo šrouby. Tak jo, takže skončil jsem u toho, že tam dáváme Origo šrouby s pořádnýma matičkama, který k tomu chodí, ale tak či tak se občas povede nějaký ztratit, ale to jsem jich taky dost ztratil, ale zase jsem je našel, takže takový koloběh.
Jinak dával jsem otázky, dával jsem, ať se ptáte, jestli vás něco zajímá. To tam někdo odepsal na YouTube, jaký je můj vysněný traktor. Ale vždycky jsem chtěl jako se svýst 8R-kem, což se teda povedlo. Takže jinak jako já asi nejvíc oblíbenou mám tu 8530, co tady máme. S tou se mi jezdí nejlíp. Tam mi to ovládání opravdu sedlo. Takže asi jako já už jsem to říkal někde v nějakém předchozím vlogu, že jako teď ty nový osmičky jsou hezký, ať už 8RX, RTčko nebo Rko, ale jako vždycky jsem se ještě chtěl svít s 9 RXem, ale nevím, to se na český pole moc nehodí, takže já jako RX jako vysněný nemám, 9 teda. Takže asi takhle. Já se vždycky postupně k těm otázkám budu vracet. Podle toho, jak tam přibývají. Práší. Tam není ani vidět dozadu pomalu. No jinak tenhle ten týden jsme byli s kolegou, s Peťou, to taky zdravím, s Marčou spolu teda. Tak jsme s kolegou byli pro hnojivo, pro močovinu. Krásným výletě, kde jsme si přivezli, protože nemáme skladem tady, takže jsme si pro ní jeli na jedno silo. A vlastně to je ta močovina, ta už je zapravená. Co jsme si přivezli, tady to už je zase nějaká naše, jako tady od nás bioplinky, od posklizňovky. Krásně to rovná. Do toho kompaktoru je důležité vzít si nějakou dobrou kosu, aby furt ten smyk měl nějakou hlínu, tím pádem, když je nějaká díra, tak to do ní tu hlínu nasype, a si to hned nabere další. Se otočíme. Vlastně to hrne. Vše dobře. O, jinak něco bych vám tady ještě kde ukázal. Můžeme se podívat na navigaci. Když se něco uvidíte. Asi ne. To nastavování té navigace to už jsem popisoval. Takhle většinou, ne většinou, ale vždycky. Když se nemusím trefat úplně přesně jakoby do nějakých předchozích kolejí, tak si to nahrávám tou metodou auto B. Čili dám ten počáteční bod, rozjedu se 15 metrů, ona mi to propojí s bodem B a pak už to člověk jenom odseká, potvrdí. To dělám takhle ve většině těch polních prací. Když se nepotřebuju trefit do nějakých kolejí, třeba když se házela v loni, ta močovina takhle do těch, před těma kukuřicema, tak vlastně jak se dělají ty pruhy, děláme ty pruhy po těch 30 metrech, ve kterých se to pak háže,
tak tam, když si člověk nahraje to auto B, tak to nevyjde. Ať se člověk snaží, jak se snaží, prostě to nevychází, takže tam je potřeba udělat to normálně klasicky A plus B. Když si člověk dá počáteční bod A, dojede na konec, tam dá bod B, tak už to funguje. To já jsem v loni nevěděl, takže první pole, kam jsem takhle přijel s Fendem, když jsem to hnojil, tak samozřejmě klasika, auto B, rozjel jsem se 15 metrů, nebo u toho Fenda tam vlastně stačí asi 2 nebo 3 metry, ten to má ještě jinak. No, dojel jsem na druhý konec a byl jsem úplně mimo ten záběr, takže tam je pak kolega říkal právě, že je potřeba si to nahrát kompletně celý a ne jenom to je blbě. Zahrneme tady ty díry. To je, jak se tady otáčel Peťa s půlem. Já se vám pak, když tak zase vozu za chvíli, nějak to trošku sestříháme, protože tady k tomu není co vysvětlovat. Já jsem se přesunul tady na tu pravou část, když to jsme takhle od toho vyjezdu teda, tam ten zadek už mám hotovej. Přišlo tam pár otázek, nic moc teda zajímavého, ale někdo se tam to nějaký pysy používá nějaký jako voňavky nebo stromečky do traktoru, tak tady máme Gembíra, tady vzadu je klasika, Wunderbaum. No, pak tam byla otázka, kde pracuju. Zemědělská farma Novotný Hostouň do Prahy. Protože pak je ještě Hostouň ještě někde u doma, že nebo kde, a tam ne. No. Pak tam byla další otázka, kdy bude další fan vlog, no tak až tady ten se stříhám, teďko na něj koukáš. Rozumíš? A pak bude další a další a další, ale teďko na ně zrovna koukáš, takže už je. No, to bylo víceméně asi všechno, já se ještě podívám. Ale myslím si, že tam nic víc nepřišlo zatím. No, tak takhle narychle, když tam člověk dá ty otázky, tak tam moc není. No, tady nic není, ještě na YouTube. Někde máme pšenici nakejdovaná. Takže tak už je ready. Kolik máte celkem traktorů? Hele. Tak začneme Pendama. Dva. 933 a 936 Vario. Pak máme Zetora jednoho, 121,45. A pak jedeš. 8R-ko, 8530, 780, 6R-ko. No, to je tak nějak všechno. Takže já si myslím, že by to pro tady ten fanvlog mohlo stačit. Ještě mám ještě kousek. A mám se hodím nějaký ty záběry a uvidíme se spolu dalšího videa. Takže zatím díky moc. Po příště videa. Čau.